Plavání se věnuju od svých 6 let. Zkoušel jsem i thajský box, ale jinak se věnuju celý život plavání. Baví a hlavně mě to naplňuje. Sportu se chci nadále věnovat i po dostudování školy. Trénuju 9x týdně plus posilovna. Před tréninkem se rozcvičím, potom trenér napíše trénink na tabuli a jdeme plavat. Toto pro mě znamená moc. Vážím si toho a za tu dřinu to stojí. Z mých úspěchů si asi nejvíce vážím splnění limitu do české reprezentace. Jelikož máme přizpůsobené tréninky podle školy, tak se mi to daří velice dobře. Férový, odhodlaný a třetí už asi nevymyslím. Na přirozenou schopnost bych chtěl mít asi hejbat čase. Tak můj život je asi víc soutěž než hra.